Čus frajeři, to je Žalud. Čau, tady Fimlar. Hele Fimo, prosím tě, proč jsme vlasy a proč máš v ruce to kladivo? To kladivo ani nevím, hele, proč ty máš rajíček? No, to je taky dobrá otázka, tak mi vám to řekneme. Přátelé, jdeme do poslední fáze soutěže s Alzou, kde jste dostali za úkol rozbít svůj starý noťas a můžete vyhrát novej. No a Fimo, ty seš prej přes demolice nějaký pořádný expert. No, snažím se, no a půjde to. Půjde to, OK, tak jdeme na to. Ta noťasy! Takže pro bezpečnost si dám pás. Tak. Jdeme na to? Jdeme na to? Jdeme na to. A celkem celku ještě ne, tyjo, hele. Co Fimo? No, je napřed. Pojď. To už je lepší. Tak co Fimo, jak se cítíš? Je to bezvadný, ale ještě bych ničil, hrozně. A víš co, půjdeme se podívat ke mně domů, já tam mám flexu a další vymoženosti. Co děláš teďko právě? A musím to zatížit, ty vole, přece mi to nemůže vylítnout do ksichtu, ne? Ty jo. Jo, vezmu si pak karbinu. Ok, napříč tou obrazovkou, pokud to teda půjde. A myslím, že to zvládnem. Tak co, jdeme na to? Máme to hotový. Jak se cítíš, Fimo? Je to skvělý, pokračoval bych. To je baterka. Filmare, je mi zima. Tak se zahřej, ne? Zahřejeme, tyjo, pojď. Hele, jdeme do finále postupně. Co je lepšího, než stará dobrá ruční práce, že jo? No jistě. Tak, pojď. Oh. Ještě tu pár, než mám, chceš taky jednu, Fimo? Jo, nech mi tam jednu. Dobře. Tak jdu na to. Pojď, frajere, je to tvoje. Tak. Oh. Takže přátelé, právě jsme vám ukázali, jak to dělají profesionálové. Teď to na vás. Ty vado, já myslím, že nás netrumfnete. Jsem na to zvědavý. Nicméně, pokud by se to někomu podařilo, tak budete velice blízko tomu si odníst nějaký pořádný nový noťaz. Moc pěkný. A přesně. A není jich málo mimochodem. Přesně tak, ještě pořád tady máme jako docela hodně kousků. No a určitě vás zajímá, kolik na to máte času. Přátelé, máte čas do 15. prosince, protože taky Ježíšek má omezený počet jako šokulů, který to rozvazou, že jo? Říkáš tomu skříci. Skříci, skříci. Aby to zvládli, že jo? No jasně. Kde si seženete nový noťas jiný než na Alze, že jo? No jasný. Přesně, takže... Je tam spousty, teď jsme nějaký rozmlátili, ale jsou tam i noví a jsou v pořádku, jo, jasně. Ještě tam pořád něco zůstalo. No. Takže lidi, 15. prosince, posílejte to mně, posílejte to Fimovi. Odkazy na naše kanály, když tak najdete samozřejmě pod videem, stejně za všema informacemi k těm soutěžím a není to jediná soutěž. Takže hodně zdaru. A nech ten nejčelnější zvítězí? Dejme tomu. Dejme tomu. Jo, ale kdo bude mít karbinu, tak u mě vyhrál. Čus, frajeři, hodně zdaru. Čau.